První místo získává Šimon Pelc ze stavební průmyslové školy stavební a odborné zadání. Dneska se bude brát. Šimone, gratuluji prvnímu místu v soutěži House Level Up 2023-2024. Jaký jsou tvoje první dojmy? Jsem rozklepaný. Nečekal jsem, že budu první. Takhle. Doufal jsem, ale nečekal jsem. Co ti soutěž přinesla? Tak krom odměn, tak v Archicadu jako dostal jsem se do takových zákoutí, kam bych se asi v životě jindy nedostal. Takže určitě jako naučil jsem se tomu díky tomu i něco jiného, než to, co bych prostě v běžný výuce udělal. Takže i tady to. A už víš, co děláš s cenou? Ještě nevím. Každopádně ti přeju, ať ti slouží dobře, ať si užiješ a ještě jednou gratuluju. Děkuju. Děkuju. Takže gratuluji prvnímu místu v soutěži House Level Up 2023-2024 jako vedoucí práce Šimona. Děkuju. Co vás soutěž přinesla obecně? Radost, velkou radost a takový zadosti učinění, že ta moje práce nebyla úplně taková na nic, že se to zvročilo. Jaký vůbec máte dojmy z dnešku? Krásný, moc hezký, příjemný, mám radost. A pracujete s projektem stavebnice.online a můžete třeba tím říct si, jak se vám líbí? Pracujeme s ní a líbí se nám. Určitě je to tam přehledný, pracujeme s ní. Bezvadný. Tak ještě jednou gratuluju. Děkuju. Ať se vám daří. Spoustu